Čau lidi, já jsem Maskáč. Maskoun. A dneska je to Ask Maskouni. My jsme, první, my jsme dali na Google Plus takový stativ, status Jsme tam dali. a přišlo nám tady tolik otázek, takže my to jdeme číst. Takže První otázka od zase Golina 9. Takže velký fanoušek Maskouni. jste vy dva Maskouni bratři? Tak jako, Tak jako trochu nevlastní bratři, jako vy. jsme nevlastní a Dobře, trochu. tím jak to tam nevím. Tak teď nám to bude. Nevlastní. Čím natáčíte? My máme Canon HD, ale tak nevíme z paměti to číslo. Takže Canon HD. My to máme napsaný v papírech. A kdyby se někdo ptal, Tam je to myslím na té kameře napsaný, ale kdyby se někdo ptal, co máme za tablet, tak Acer, to je můj tablet, jo. Kolik vám je let? tak mě je teda... Hlas. Mně je 11 let, teď mě bylo 11 v červenci 29. A Maskáčovi teď bylo 9. Jo, mě 25. července bylo taky, 9. Chcete být na YouTube slavný a úspěšný ještě dlouho? Samozřejmě tak... Chtěli bychom, aby nám ty fanoušci, jako je velký fanoušek Maskounů, nejlepší bodec, co tak jako vydrželi dost dlouho. Tak doufám, že nás budete sledovat nadále a jako odpovídáme, jako že jo. Jo, a ještě další ty fanoušci, co nás jenom tak sledují. Třeba budeme mít ještě víc fanoušků, víc odběratelů. A dneska tady máme konečně takový malý studium na natáčení. Tady máme klid, tady máme dobrý pozadí. A já bych vám to ukázal. Máme to ukázat, co tady vypadá trošku. No tak, aby to zase nebylo dlouhý, tak my vám to třeba ukážeme někdy. Nebo já vám to ukážu. A nebo jen tak narychlo. Takže se dáme to za stativu. Vidíte, tady máme lampu, kterou si rozsvítíme, když jsme točili večer, tady takhle. A tady máme vepřinu, stůl, tablet, tady Maskoun. A tady takhle máme lavičku. A takhle prostě. A tak to tady vypadá. Takže takový malý studioko. Tam někde tady. Jo, tu lampu jsme si tady dali sami, ale tady všechno dali rodiče. Takže, točíte někdy i nějaký let's play, například Minecraft? Tak jako let's play je to až tak až budeme trošku úspěšnější, až budeme větší, protože my nevíme, jako moc nám to nejde s tím frapsem. Jo, my to moc neumíme s takovýma, jako je fraps a tak. A jako já se v tom docela vyznám, ale ty záznamy, mě by se to zase celý smazalo. Jo. Na počítači bych to nahrál, ono si to smazalo. Jenom jsem to teda, myslím, zkoušel a nešlo to. Takže fakt, že možná někdy bude let's play, ale to ještě furt nevíme, jestli budeme teda ty nějaký let's play. Jo. Takže myslíte, že někdy spolu dosáhnete i 100 000 a víc odběratelů? No tak podle toho, co děláme, tak jako videa jsou hlavně pro zábavu a i pro odběry, ale my to děláme jen tak ze srandy, aby vás... No já myslím, že teda, když se budeme natáčet už třeba 2 roky, tak já myslím, že dosáhneme. Dosáhneme někdy určitě 100 000 odběratelů. Jednou to třeba přijde a za to bychom opravdu byli rádi. Já bych skoro brečel s radostí, kdybych měl 100 000 odběratelů na svém kanále jakýkoliv. Taky. Hlavně Maskouni. Takže tak, byli bychom opravdu rádi a děkujeme, že nás furt stále podporujete. Jo. Počkej, kdy jsem to ty vole skončil? Jo, vaše nejoblíbenější barva. Tak moje nejoblíbenější barva je tmavě modrá
A tvoje? Já nevím. Tak tmavě zelená nebo světle zelená, ale mě zelený mám rád, třeba zelený rostliny nějaký. Modrý rostliny. A nějaký takový zelený, prostě mám rád zelenou. Modrou tady mám zrovna pepsinu, ale a zelená jako nejoblíbenější teď. Takže teda nemám teď zelená. Takže má maskoun holku, maskoun je tenhle. Já jsem maskoun a holku nemám zatím, možná to přijde ve 13, možná až budu starší. Ale samozřejmě určitě někdy budu mít holku. Ale já mám. Víte, že většinou třeba mě znáte, jakože já jsem tam psal hodně často statusy. Tady máte a vidíte, že tam máme maskoun, že tam je napsaný, co já, ale maskač taky někdy píše nějaký věci. Ale já jako třeba hraju GTAčko někdy, ale moc nedávám statusy. Takže úkol pro maskouna, udělej stojku. Jo, já to řeknu ještě nahlas. Úkol pro maskouna, udělej stojku. Takže já tě natočím. Maskoun jde udělat stojku. Kolik je to minut? 6 zatím. Tak stojka? Jako mu stojky moc nejdou takový, takže doufám, že se mu to povede. Co to je? Mi to nejde vůbec. Tak vidíte, že mi to vůbec nejde. Takže tohle se mi to nepovedlo. Dobře, tak já to rovnou nebudu dávat na stativ, protože tady mám i úkol pro mě. Úkol pro maskáče, olízni si palec na 10 vteřin. Jak si mám olíznout palec, když mám šápek? Tak já to nějak zkusím. No. Já to podržím. Takže, tak počkejte. Tak já si to stočím pod šátek, abych si ho mohl olíznout. Takže 3, 2, 1, teď. 1, 2, Tak to byly počítání, akorát trošku divný. A poslední otázka. Od nejlepšího borce. Mám na vás otázku s maskouni, to víme. Kdo vás často sleduje? Hlavně velký fanoušek maskounů, alias Golino 9. Nejlepší borec, anebo Martínek 8. To jsou 3 hlavní, jo? Jo, ale samozřejmě i víc lidí, určitě máme víc lidí, co nás sledujou. Já si myslím, že nás určitě někdo sleduje další. Ale tyhle nás chcou podporovat a fanděj nám, že někdy budeme mít aspoň doufám, že budeme mít někdy těch 100 odběratelů. A doufám, že nám aspoň fandíte, že toho dosáhneme. Jo. To je z dnešního Asku všechno, příště bude, doufám. Jo, ještě ukážeme Google+, jestli jste ještě neviděli za celou. A chceme vám říct, abyste si nás mohli, že když si dáte náš Google+, když do vyhledávače dáte maskouni.cz, určitě se nás přidejte do kruhu. Budeme moc rádi. Jo, sledujte nás na Google+. Facebook nemáme, takže nás sledujte na Google+. Přidejte si nás do kruhu a sledujte naše statusy, komentáře, co píšeme. A takový prostě, hlavně ty statusy, píšeme většinou věci. Jo, zatím máme jednoho sledujícího, jenom jeden člověk si nás přidal do kruhu, ale určitě se nás přidejte. A to je pro dnešní Ask Maskouni. Úplně všechno. Příští bude kratší, aspoň 5 minut. Tohle je až moc dlouhý. Jo. Víte, že těch otázek teď bylo mnoho moc. Takže jo. Teda na to, že ještě nejsme moc slavní, teda já jsem teda čekal, že tam tak napíše nějaký naše kamarádi, ale oni tam prostě nepíšou neznámí lidi, nebo neznámí. Spíš ty naše fanoušci. A já jsem hrozně šťastný, že nám píšou prostě cizí lidi otázky, takže to je pro dnešní video všechno. Mějte se hezky a čus. Na maskotu.